Zdravím vás, přátelé. Zvířata nás nikdy nepřestanou udivovat. V tomto videu uvidíte, jak jedna opice chtěla unést dítě, jak muž odnaučil kočku sedět na klávesnici a taky zábavný příběh o mazaném kohoutovi, který láká pošťáky na dvorek a pak se dějou věci. Těšte se na 6 úžasných příběhů o zvířatech. Opice se pokusila unést dítě, ale pozorní diváci si všimli i něčeho jiného. Zvířata jsou podivuhodná stvoření, která v lidech vyvolávají různé pocity. Někdy je to soucit, smích nebo překvapení. Někteří z našich zvířecích bratrů umí během chvilky způsobit rovnou bouři emocí. Důkazem toho je video, ze kterého se ve Mžiku stal virál. Na záběrech je jasně vidět několik batolat, která v klidu sedí na lavičce. Najednou se objeví opička, přijíždí k dětem na kole. Primát popadl jedno dítě a pokoušel se ho odtáhnout pryč. Záchrana přišla v podobě muže, který drzou opici odehnal. Video získalo během 10 hodin 25 000 sdílení a na Twitteru vyvolalo rozruch. Mnoho uživatelů video pobavilo, ale pozorným divákům připadá snímek dvojsmyslný. Zejména na prvním záběru je poznat, že opička patří muži. Měl ji na dlouhém vodítku, zatímco zvíře jezdilo na malém kole. Když opice popadla dítě, její majitel se ji snažil přitáhnout, takže to celé nakonec vypadalo jako skutečný pokus o únos. Tento chlapík předvedl perfektní způsob, jak odnaučit kočku sedět na klávesnici. Je to známý lifehack, ale mnoho lidí o něm netuší. To, že kočky mají neodolatelnou touhu sedět na klávesnici, vědí všichni, kteří mají počítač. Muž z Japonska našel jednoduchý a účinný způsob, jak odnaučit své domácí mazlíčky tento špatný zlozvyk. Využil další zálibu svého chlupatého mazlíčka a přišel se zajímavým řešením. Kocour, který se jmenuje Hako, vyjadřuje svou lásku k páníčkovi tak, že si lebedí na počítačové klávesnici. Kočka to samozřejmě dělá v tu nejméně vhodnou chvíli. Jeden podnikavý Japonec však našel způsob, jak kočku od tohoto zlozvyku odnaučit. Ani nemusel svého mazlíčka trestat. Na zveřejněném videu vidíte, jak dává před Hako prázdnou krabici. Tomuto pokušení kočka prostě neodolá a klávesnice okamžitě ztrácí svou přitažlivost. Kočka si krabici se zájmem očichá a pak spokojeně vleze dovnitř. Z komentářů pod videem je zřejmé, že o tomto jednoduchém triku vědělo jen málo lidí. Někteří ho dokonce vyzkoušeli a pak potvrdili, že opravdu funguje. Jeden muž se divil, jak se jeho želva dostává do zavřeného pokoje. Umístil kameru a zjistil, že ta želva je prostě geniální. Jeden z uživatelů platformy Reddit dokázal zaujmout téměř 60 000 lidí tím, že zveřejnil video s obyčejnou želvou. Plas žije v jeho domě a nepřestává svého majitele udivovat všudy přítomností. Zejména muže zajímalo, jak se želva dostává dovnitř přes zavřené dveře. Instalovaná kamera vše objasnila. Želva používala jednoduchý trik. Samozřejmě neměla žádné nadpřirozené schopnosti a k tomu, aby se dostala do domu, používala stejný postup jako lidé. Prostě otvírala dveře. Někteří uživatelé dokonce přišli s předpokladem, že chudák želva se musí neustále domýšlet, kdo a proč ty zatracené dveře pořád zavírá. Dívka natočila svého psa na kameru, zatímco byla pryč. Hlavní hrdinkou tohoto příběhu je fenka jménem Kalina. Každý den brala ze stolu halenku své paničky a přemístěvala ji na postel. Pozoruhodné je, že dívka roztomilé malé zlodějce nevynadala. Kalina přece jednala v dobré víře. Stýskalo se jí po své paní a tak chtěla ležet na její halence a vdechovat vůni svého člověka. Majitele psů a koček takové chování vůbec nepřekvapuje. Zvířata jsou na své majitele velmi vázaná a proto se často přitulí k oděvům, které uchovávají jejich vůni. Dávají tak najevo, jak se jim stýská a snaží se kompenzovat nepřítomnost svých blízkých. Je to velmi dojemný pohled. Thank you.
Muže probudila kočka tím, že mu chodila po obličeji. Když se vzpamatoval, uvědomil si, že to kočka neudělala jen tak bezdůvodně. Kanaďan Scott White byl v roce 2017 na pracovní cestě v Torontu a navštívil zvířecí útulek. Pro toulavá zvířata tam platila přísná pravidla. Pokud zvíře dlouho nemohlo najít nový domov, muselo být uspáno. To Scotta zarazilo a rozhodl se, že se pokusí některé zachránit. Muž se vrátil z útulku s kocourkem jménem Joey. Byl to krásný černý kocour s bílým flíčkem na hrudi. Ukázal se být pozoruhodně ohleduplný a nikdy nenarušoval soukromí svého majitele. Přesto svým chováním dával jasně najevo lásku a hlubokou oddanost. Jednoho dne se stala pozoruhodná a dokonce poučná příhoda. Ten den Scott chtěl uvařit něco dobrého, ale nebavilo ho trávit u plotny spoustu hodin. Rozhodl se jednat jinak a prostě vložil všechny ingredience do elektrického hrnce a šel si lehnout. Muž se těšil, že až se probudí, bude na něj čekat chutné, teplé jídlo. Nad ránem ho však probudil jeho kocour. Podle jeho vyprávění kolem 4:30 ráno slyšel, že do pokoje přišel Joey a hlasitě mňoukal. Pak zvíře vyskočilo na postel a začalo chodit po tváři svého majitele. Muže překvapilo zvláštní chování mazlíčka. Joey nikdy předtím nic takového nedělal. Jakmile Scott otevřel oči, kocour pochopil, že je vzhůru a z pokoje utekl. Zmatený muž šel za ním a to, co uviděl, ho šokovalo. Zatímco Scott spal, hrnec vzplál a kuchyň se naplnila štiplavým kouřem. Muž dokázal požár uhasit sám a pak jako poděkování koupil pro svého kocoura hromadu kočičích pamlsků. Scott přiznal, že svého kocoura považuje za skutečného ochránce domova a že mu de facto zachránil život. Mazaný kohout láká pošťáky na dvorek a pak se děje něco nečekaného. Tento příběh se odehrál na ostrově Bethel, který je součástí amerického státu Kalifornie. Žije zde velmi neobvyklý kohout, který je považován za hrozbu pro všechny pošťáky na ostrově. Jde o to, že tenhle opeřený křikloun je prostě nemůže vystát. Zkušení zaměstnanci varují všechny nováčky, ale ti většinou neberou hrozbu vážně. Další obětí ostrovního tyrana se stal mladík jménem Sonny. K varování svého kolegy byl skeptický a tak jeho kolega, který věděl, že se za chvíli pobaví, zapnul kameru. Na záběrech vidíme Sonnyho, jak jde směrem k domu a snaží se kohouta nestratit z dohledu. Pták mezitím něco zobe ze země a předstírá, že ho pošťák ani trochu nezajímá. Mladík nechává balíček u dveří a jakmile se chce vrátit zpět, kohout okamžitě mění strategii. Najednou se postaví muži do cesty a je odhodlán nepustit nepřítele ven. Sonny se snaží opeřeného strážce vyděsit křikem, ale to je osudová chyba. Kohout na mladíka okamžitě útočí. Pošťák se pokusil ptáka kopnout, ale kohout se tomu umí bránit. Ostatně obratně se vyhnul botě a pustil se do zoufalého pošťáka. Souboj přerušil smích kolegy, který nešťastníkovi poradil, aby rychle běžel k autu. Tentokrát dal na radu svého zkušenějšího kolegy. Kohout se uklidnil, až když pošťák zmizel v dodávce. Poté se pták s pocitem zadosti učinění vrátil na dvorek. A to je pro dnešek vše. Sdílejte video se svými přáteli a nezapomeňte dát like. Napište nám, který z těchto příběhů vás pobavil nejvíc. Brzy na viděnou.